My jsme samozřejmě, nám se nepodařili poslední utkání na venkovní půdě, takže jsme se připravovali na dnešní utkání, jsme věděli, že nás čeká dobře hrající soupeř. Musím říct, že během celého zápasu byl lepší soupeř, nám se podařilo šťastným gólem odskočit do vedení. Bohužel potom rozhodli takové věci, jako my jsme tam přestáli samozřejmě přesilovku soupeře a potom už v následní situaci 5-5 jsme tam udělali chybu, kdy jsme si nechali odskočit hráče od mantinelu a na srovnání stavu. Pak přišla další situace, kdy jsme špatně sehráli vazování v obraném pásmu a nechali jsme soupeři vystřelit tečovaný gól a u třetího gólu tam to byla taková nešťastná náhoda, kdy ten obránce podklous a hráč jel sám na bránu, ale jak říkám, hodnocení tohoto utkání, my jsme nedělali jednoduché věci, my jsme neskazovali ty kotouče a bohužel v dnešním hokeji, když se tyhle ty věci nebudou aplikovat v té hře, tak ten tým nemůže být úspěšný. Možná, že svým způsobem to utkání při troše štěstí jsme tady možná nějaký bod mohli uhrát, ale bohužel se nám to nepovedlo a teď nás čeká utkání doma, kdy musíme prostě zapnout všechny síly a snažit se za každou cenu bodovat, protože ta tabulka je tak vyrovnaná, že tam prostě pokud se nechytne pár utkání, tak se může taky stát, že ten tým se posouvá doma. Takže dneska musím pogratulovat soupeři, myslím, že hrál velmi dobrý hokej, my jsme se tady převážnou většinu toho utkání drželi nějaký šance na bodový zisk, ale vyjíždíme z práce. Tak já si myslím, že v první třetině jsme tam měli spoustu golových šancí, které jsme nevyužili a pak v té druhé třetině jsme tam udělali jednu chybičku, špatně jsme to tam dobruslili a prohrávali jsme 1-0, ale dneska si myslím, že kluci makali celý ten zápas, ukázal se obrovský charakter tohle z toho mančaptu a bojovali, chodili jsme furt do brány, věřili jsme to, že se to dokážeme otočit a ty tři góly ve třetí třetině si myslím, že rozhodli o tom utkání, když jsme se tam ke konci trošku zkomplikovali a tam jsme se trošku o ten výsledek strachovali, tak si myslím, že jsme odehráli dobrý utkání a pozvala do kabiny a samozřejmě i divákům, protože ty nás dneska neskutečně hnali a moc jim za to děkujeme.